Dobrý den, Jakub, a vítám z nového videa. Dneska už jo, a mám úplně nový. Jak říká Fantis, slavil jsem na Losky, někdy teď, a takže vidíte ten hezký bazén, a ten kruh, a ten bazén, a ten můstek, a vybíjel jsem tam s tím deštníkem, pokud, tak, a tam ještě pingpongový stůl jsem vytáhl ze zimy, a to je to, jak stočím kávové nové jedno video, jak jsem natočil, jak jsme jeli do. Teď se dívám, jak dostává město na televizi. Teď se dívám na panorama, jak dostává město, jak se zvedá ráno na městě. Teď se dívám, jak bude ráno. Tak. To je všechno. Zrovna mi dostal sníh na domu, a to je. Pokud se vám tady to video líbilo, zajděte like, odběr.